Jiskra Ústí nad Orlicí změřila síly před nadcházejícím ročníkem České fotbalové ligy s divizním celkem Pardubice B. Soupeři z předloňského ročníku divize měli v první půlce vyrovnané síly. Skončila 0-0. Fotbalisty Jiskry Ústí nad Orlicí v tradičních barvách čekal poslední přípravný zápas. Na svém hřišti tentokrát hostili FK Pardubice v červeném. Přestože se ani jeden ze soupeřů nedokázal gólově prosadit, trenéři nebyli zklamaní. Já jsem spokojený s tím utkáním, já si myslím, že to splnilo všechno, co jsme jakoby od toho utkání očekávali. Dobrý soupeř, utkání v dobrým tempu. Myslím si, že jsme plnili taktický pokyny, které jsme si před zápasem řekli. Kluci utkání odpracovali. Kromě nějakých pár standardních situací, které jsme zbytečně jakoby soupeři nabídli, jsme do žádný větší šance nepouštěli. Párkrát jsme zahrozili jakoby z breakových situací. Duel oběma celkům posloužil k tomu, aby se předvedli noví hráči. V kádru Jiskry došlo hned k několika změnám jak na straně příchodů, tak odchodů. Přišel Marek Jech z Pardubic na hostování, na půlroční hostování, protože nám skončil, protože odešel zase na hostování do Letohradu Kuba Truhlářů. Dneska jste mohli vidět na pravém beku Tomáš Nynička. Všechny posily, včetně Radka Tichého a Diomande Moriho, by měly napomoci k tomu, aby si orlickoustečtí fotbalisté zachovali třetiligovou příslušnost i na konci své druhé sezóny v této soutěži. Bude to těžký, protože celá ta soutěž prostě je strašně vyrovnaná, takže jednoznačný cíl prostě zachránit se, pohybovat se pokud možno ve klidném středu tabulky a hrát úspěšně doma a prostě bodovat doma. O první body soutěžního ročníku 2018-2019 se svěřenci trenéra Chudého budou ucházet 11. srpna na hřišti Olympie Radotín. Úvodní domácí zápas čeká Jiskru 18. srpna proti Převýšovu.